Takže čus, já tě vítám u mého dalšího videa a v dnešním videu to bude tady z Jedovnice, jsem tu rybník Olšovec, což je tady hned u Jedovnice, takže v létě se tady můžete okoupat po trailech, takže to je super. Minulý rok jsem tu byl, ale je tu letos jedna novinka, která tu minulý rok nebyla, to vlastně úplně spravená dvojka, je to vlastně úplně jiný, jsou tam nový skoky, je to úplně vyšejpovaný, je to prostě velký. No a potom jsem vám právě dneska ještě natočil okruh číslo 3, takže na to se taky koukneme. Takže okruh číslo 2, tam jsou vlastně úplně nové lavice, je to všechno vyšejpované, jsou tam vysoké klopenky, takže už se ještě do nich dá opírat, navíc to není tak vymletý, takže prostě je to lepší. Minulý rok to bylo taky rozbitý, moc se nám to nelíbilo, takže jsme spíš jezdili tu trojku, ale letos se to změnilo, je to dost lepší. Stavil to tady Míra Kopecký, což je opravdu dobrý builder, který stavěli Dolní Moravu, takže ví, co dělá a jde to i vidět, takže fakt super práce za mě. No a celkově jsme to vlastně jezdili furt po takové asfalce, takže nás to vůbec jako neomrzelo za tu dobu a fakt nás to bavilo.
No potom jsme jeli trojku, ta se za letošní sezónu taky hodně změnila, ale spíš asi k horšímu, protože to jsou vlastně šutry, je jich tam hodně, skoky prostě na dopadu jsou prostě šutry, takže je to fakt jako proražení. Klopenky, tam je to takový vymletý, jsou tam rolety, takže jako taky nic extra, ale taky to je bylo špatný a bavilo nás to. No, dneska nás rozhodně víc bavila ta dvojka než ta trojka, ale trojka taky nás bavila a byla taky dobrá. Vole, to je fakt strašný. To je jako na defekt. Chce klopenku. No a to bude pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. No a já se budu těšit dalšího videa. Čus.